Kundo. Naháš. Pane, nebudeme... Co si myslíš? Myslíš, že jsi lepší? Zdali jsme to. Jsi lepší? Jaký problém? Jsi lepší? Uklidněte se. Taky do mě. Jaký doklady se? Doklady se dostat. Já si to vňa ti dám. No? Tak si to vňa. Co si myslíš? Jsi lepší šát? Nemožte mi doklady. Tak už dobráš. Mně jsi káš? Ano. Já jsem nikomu sedal. Já jsem rovněž šel aktivně. Napadli jste mi kovní. Nešel mě ty co myslíš? Ale bochu, sám bys dostal vyžoval. Nešel na mě ty s***. Řekněte mi, jak se jmenujete? Evžen. A jak dál, pane Evžen? Evžen Domanman. Nevím. Nepamatuju se. Vy si nepamatujete, jak se jmenujete? Ne. Dostal jsi, ale dostal. Máš, bude, s***. Jste, vy jste dostali všichni, a víte to. Ty z***, taky na mě. Budeš v klidu snad, ne? Já, ty s***.